Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii se skvělým Oldřichem Novým o tom, že lhát se nevyplácí. Pohádkový příběh o osudovém setkání mořské víly s pozemským princem. Nebo hořkou komedii o dobrosrdečném úředníkovi, který doplatí na svou dobrotu. Roztomilý člověk, malá mořská víla nebo statočný zloděj. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.